No a počkáme, až se tam dubelhá ten zlej soused. No a uvidíme, jestli se nám podaří i druhý prank tohoto videa. Dneska si znova zahrajeme Scary Stranger 3D neboli Zlýho souseda, jdeme si na to vrhnout, sledujte tohleto video až do konce. Nicméně moc vám děkuju za úspěch u minulého videa, je tam přes 10 000 lajků, myslím si, že tam je dokonce i víc, budu velice rád, když tady zanecháte svůj palec nahoru, pokud chcete další epizody, takže rozhodně dejte svůj palec nahoru a když tady zanecháte 10 000 palců nahoru, natočíme si další epizodu. Nicméně, jak jsme mohli vidět, asi mu nejspíš něco musíme udělat s tím vláčkem, v tom bude spočívat první prank tohoto videa. No a my asi musíme najít způsob, jak to udělat. Dobře, tak jdeme do baráku. Harry, jdeme do baráku. Jestli víte, z čeho je tady ta hláška, z jakého filmu, tak nejste ještě zas tak mladý. Počkej, sakra, ne. Dobrý, zrám, utíkám. Ne, takhle na začátku, na mě naběhne. OK, dobře. A hele, on tady má auto, já ho vlastně můžu odlákat, ne, když na to auto zatlačím. Půjde teďkon do garáže? Říká, já zavřu tu garáž, ať si mě nevšimne, když nepůjde venkem, že nepůjde venkem, když on půjde venkem, pane bože, ne, on jde hlavně, ne, počkej, on nejde venkem, ne, dobrý, on nejde venkem, super, hele, on jde teďko do té garáže, ne, nejde do garáže, je mu je očividně úplně jedno, že mu tam houká alarm u auta, hele, dobře, jdeme se podívat na ten vláček, který by měl být někde, jo, hele, tady je vláček, můžu něco udělat s tou pákou? OK. Dobře, on mě vidí, on má lepší zrak než ta zlá učitelka, OK, jako je to její milenec, takže aspoň může tý zlý učitelce pomáhat, když má špatný zrak, ale běhat taky moc neumí. Co mám dělat, hele, tady máme lepidlo, že bychom potřebovali, se jsem úplně jistý, já to jdu vyzkoušet na ten vlak, jestli potřebujeme lepidlo, ale a ne, hele, on je tady, on si mě všimne, já tady takhle skrčím, protože mě neuvidí, když budu skrčený, já na to zkusím dát to lepidlo. Ale snad to bude v pohodě. Jo? Nice, funguje to. Tak to je skvělý, dámy a pánové, to jsem docela rád, to je skvělý. Nicméně, co je taky skvělý a za co budu rád, je, když si objednáte můj merch, dámy a pánové. Moje čepice, moje trika, moje mikiny, moje batohy, je tam toho spoustu. V popise videa úplně nahoře máte odkaz nebo na porty.store. Když si něco objednáte, budete patřit do naší silné YouTube popičí rodiny a dáte tak najevo každému, že jste můj velký fanoušek. Můj oblíbený kousek merče je třeba tady ta čapka, kterou nosím v každém videu. No hele, teďko nikoho nezajímá čapka, no, možná jo, ale nebudu vás s tím zdržovat, vás to nezajímá a vezmu ještě něco, protože já musím ještě udělat něco, čím to, nebo najít něco, ne udělat něco, jasně udělat něco, ale nejdřív musím najít něco, čím to rozbiju, hele, jemu na chvíli zmizela hlava vlevo nahoře, to jste museli vidět, hele, a tak tohle to asi nefunguje úplně. On je tady, hele, dobře, tak asi nepotřebuju tohleto, nepočkej, nejspíš to potřebuju, ale na co? Co s tím mám jako očroubovat? Jo, tohle! Počkej, on si mě všiml? Kamo, když se mu zdrhnul úplně brutálně. OK, dobře. První pokus se nepovedl, ale dámy a pánové, já to nevzdávám, pokračujeme dál. OK, nejspíš už jsem udělal všechno. Takže... Kámo, tohle nemyslíš vážně, to, co se teďkon stalo. OK, na třetí pokus jsem všechno udělal a já teďkon zdrhám, hele, znova byl úplně na tom stejném místě jako minule. Hele, dobrý, vypadá to, že jsme to zvládli. Paráda. OK, tohle se nám povedlo, dámy a pánové. Paráda, to jsem rád, že první prank tohoto videa se nám takhle povedl. Sice až na třetí pokus, ale lepší než nic. Hezká fontánka se z tebe stala, kámo. Paráda, kluci a holky, my ale ještě nekončíme, jdeme se vrhnout na další prank tohoto videa. Ještě předtím na tomhle kanále můžete zanechat odběr a zvoneček, pokud ještě nemáte, je to zdarma, pokud tlačítko odebírat je červený, tak na něj klikni, ono potom změní barvu, fakt, nekecám, vyzkoušej to. No a vy, co už odběr máte, běžte si zkontrolovat, jestli ho opravdu máte, protože jak už jsem vám několikrát říkal a upozorňoval, tak YouTube dělá to, že vám odebere odběr. Prostě vám ho dá pryč, i přesto, že na toho YouTubera koukáte a chcete ho odebírat. YouTube je prostě rozbitej, musíte proti němu bojovat. Nicméně další prank, a to druhý prank tohoto videa, bude spočívat nevím v čem. Má tady zbraň, má tady brokovnici. Doufám, že nás to brokovnici nebude nahánět. To by bylo docela blbý. Jsi tam směs zvířatům, který zabil. Pitlák to je určitě, žádný lovec, ale pitlák. OK, má to v saveu. No a my se asi určitě, přesně tak, jak to máme dole napsaný, find the stranger's gun. Máme se dostat k jeho zbraní, máme najít jeho zbraní, no tak jdeme na to. Měli tam někde v sejfu, který nejspíš bude tam, protože ho tam teď právě směřuje. Já doufám, že jsem teď končlápl do té pasti, OK.
jsem úplně nechtěl, nebo úplně jaký nechtěný. Hele, já zkusím, hele jo, super. Já jsem chtěl říct, jestli nahoře náhodou nebude nějaká cesta nebo žebřík, abych se dostal nahoru. A přímo jsem vyšel nahoru, ani jsem to nestačil doříct, a už tady žebřík byl a doufám, že najdu tu místnost teďkon. Hele, takhle to, aha, nebo obejdu, nevadí. Hele, ono to vypadá, že on je dole. A tady někde nejspíš bude ten safe, protože odtud přišel. Tady bude koupelna, jo, jo, hele, tady ne. Tady jsem špatně, že by z druhé strany, ne, tady je posilovna, počkej, odkud přišel on? Ono to bez tak nebude vůbec tady, ono to bude někde úplně jinde, ale doufám, že to bude nahoře, protože mi se nechce chodit dolů. Ježiš, jsem se lek toho medvěda, co tady je, co to je za příšeru, ježišmarja. Hele, dobrý, otevřu, tady nic, otevřu, tady taky nic. Kde máš ten safe, chlape? Když on tady má koupelen, hele, tady je ten safe, paráda, máme tady safe, dámy a pánové, super. To je parádička, to je super, já se tady zavřu, aby sem nepřišel, aby mě tady neviděl. Jo, a my asi potřebujeme kód, který neznáme, my neznáme kód, dámy a pánové, ale já jsem tady něco viděl, ale to nejspíš asi nebude ono. Pane, řekni mi kdo si k saveu do stejné místnosti prostě na papírek na zeď nalepí kód k tomu saveu, to udělá jenom hloupej člověk, kámo, tohleto, ten je hloupej, ale člověk pochybu, když je takhle zelený. Počkej, kolik to bylo, 9437, jsem se nakoukal, jo, 9437, 37, OK. A máme to tady, dámy a pánové, hele, co to je? Počkej, co to je? Počkej, měli jsme to udělat? Počkej, já nevím, ale co mám dělat? Teď jsem to nabil, tu zbraň, ale to asi není to, co jsem měl udělat, ne? Počkej, počkej, teď... Ne? Co to je za blbost, počkej. 9437. Kámo, ne, já jsem to asi pokazil, protože asi těžko jsem měl tu zbraň nabít, to je blbost, to nedává smysl. Já se schovám do koupelny, on už tady je, v té místnosti. A to je blbost, já mu to nabil, jenom. Kámo, to je kravina, aby jsem mu zbraň nabil a byl to prank, to je pěkná blbost. No mě zabije toho ptáka teďkon kvůli mě, ne? Nepovedlo se to, ale něco to udělalo. Asi musíme, dámy a pánové, něco udělat. Nějak to přikořenit. Aby mu to vybouchlo. Něco určitě vymyslíme. Nevypínejte tohle video, sledujte až do konce. Buďte tady se mnou. Na začátek dalšího pokusu můžeme tamhle nahoře vidět pana zlýho souseda, jak se tam běhá na pásu. Já mu tady zmáčknu auto, který ho očividně vůbec jako netrápí. On je asi tak bohatý, že mu to je jedno, že mu tam někdo krade káru. Kde jsem ještě nebyl? Já jsem neprošel vůbec tu místnost dole. Bude tady něco, co by se mi mohlo hodit? Hele, vezmu tohleto. Hodím to někam pryč, protože to nechci mít tady u sebe nikde. Čau. Hele, tamhle je... Počkej, teďkon ten kód je asi v jiný místnosti, protože tamhle vidím papírek, no ale já bych se rád dostal dovnitř a prozkoumal to tam trochu víc, hlavně to spodní patro. To je chleba? To je toastový chleba, dal bych si. A hele, jsme v kuchyni, něco si uvaříme, dámy a pánové, uděláme nějaký kuchařský ty speciality, hele, tady máme vejce. O, že bychom potřebovali tohle. Ježiš, mě napadla jedna věc, kámo, z animáku, to je úplně, yes, je to tady. Kámo, korkový špunt vezmem a narvem mu ho tam. Ale to je blbost, ne? Hej, počkej, nedává to smysl. Já mu to zacpu a jemu to vybouchne potom ta zbraň, protože nevystřelí. Jo, 100% jenom máme dát tohle. Já doufám, že tam máme dát jenom tohle, že nemám najít něco dalšího. Takže já vybíhám nahoru, dámy a pánové. Běžím hned k tomu saveu, který by měl být tady, pokud se nemýlím. Jo, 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 měl by být tady. Jo, tady máme dokonce papírek s tím kódem. Kód je 9, kód je furt stejný prostě. Kód je furt stejný, takže na ten papírek ani nemusíte koukat, dámy a pánové, pokud to video, nebo pokud tu hru budete hrát po tomhle videu. Tak, dáme tam ten korkový špunt, super, dáme tam tohle. Výborně, dáme tam broky. Měl jsem tam dát ten brok, nebo ne? Hele, já doufám, že to stačí jako takhle. Víte co, já to zavřu. Jdu se schovat znova tady do koupelny. Schovám se tady za závěs. Hop, jsem schovaný, v bezpečí, tady mě nikdo nenajde. No a počkáme, až se tam dubelhá, ten zlej soused. No a uvidíme, jestli se nám podaří i druhý prank tohoto videa. OK, jdeme na to, dámy a pánové, už tady kráčí zlej soused. Já doufám, že mu to bouchne v té ruce. Doufám, že jakoby nevadí to pořadí, ve kterým jsem to dal do té zbraně. Pojď. Paráda! Nice, asi se to povedlo nejspíš, vybouchnul. Dámy a pánové, kluci a holky, povedlo se nám to, rozhodně na tohleto video zanech like pro můj skill, pro to, jak se mi to povedlo, ale my nekončíme, pokračujeme dál, dámy a pánové. V čem bude spočívat třetí prank tohoto videa? To se přesvědčíme za chvilku, dámy a pánové. Máme tady zlýho souseda, jak tady...
nevím, co tam dělá, si opravuje lustr a byly tam nějaký ty elektrický výboje, mu to mohlo dát ránu, nevšiml jsem si, jestli měl gumový rukavice, nicméně my musíme teď najít způsob, jak se dostat k tomu lustru, takže musíme najít nejspíš schody, které jsou hned tady, tak to bylo ale jednoduchý, máme štafle, dámy a pánové, ne schody, myslel jsem štafle, dobrý, nevím, proč jsem řekl schody. Hele, tady máme nějakou barvu, já si asi vezmu černou, ale asi nám je to k ničemu. Nevím. Šroubovák, no, nevím, k čemu budeme potřebovat šroubovák úplně. Hele, každopádně jdeme sem, co máme tady krásného. A hele, tady vidím kleště hned, já si vezmu ty kleště s těma gumovýma úchytama, protože ty budeme potřebovat asi určitě, jinak nám to dá ránu. Hele, je někde tady? Nebo je nahoře? Hele, on bude někde tady v té místnosti dole, já to poznám podle té tapety, kterou tam u něj vidím, jak tam kráčí a je to vidět i z okna. Že je vlastně dole. Kam jdeš, chlapče? Nebo chlape, hele, ne, on jde hlavním vchodem ven. Což je dobře, že jde hlavním vchodem ven. Protože já půjdu dovnitř tady takhle přes tu garáž. A hele, on si mě všiml, že jsem vevnitř. Kamo, jak jsi mě všimnul, mi vysvětli. Jak jsi mě všimnul? To nedává smysl vůbec žádnej. Hele, víte, co já udělám? Já tady zavřu takhle. A dostanu se nahoru do toho baráku venkem, jako jsem to udělal minule po těch schodech. Ne po schodech, po žebříku, protože říkám po schodech, já jsem úplně zblblej. Dobře, paráda, vezmu tohle, tak hodím to dolů, protože to nechci. Zdar. Jako já vím, jak se k tomu dostanu, ale on je dole teďko, on je venku, ale já to tady ještě prozkoumám, dokud mám tu možnost. Jestli tady náhodou není něco, co budu potřebovat, ne, tady úplně není nic. Něco tady, tady taky asi úplně není nic. I když počkej, tady je lano, to možná budeme potřebovat, tady máme lano. Ne, počkej, to není možná, nebo je to lano? Já to nebudu zdržovat, já hned jdu rychle k tomu lustru. Tak, a položím to tady, dám tady tohle, vezmu ty gumový kleště, tak paráda, takhle to ufiknu, zkusím tam dát to lano. Jestli to je lano, není to třeba měděný drát jenom. Jo, a já to přesprejuju tou barvou. Ježiš, to je geniální, paráda, a udělali jsme všechno, vezmu ještě ty schody. Nice, a utíkám. Počkej, ne, já ještě něco musím udělat. Jo, musím tady něco udělat, já jsem udělal šibenici. Počkej, já ho oběsím. Kámo, co to je za hru? Co to je za hru? Nebude, tak kámo, ne, on se neoběsí, ne, snad, to je trochu až moc, kámo. Pochopil bych to u hry, která je 18 nebo 15 plus, ale tohle je trochu moc, ne? Ale dobrý, počkáme si na to, uvidíme si, co se stane, sledujte tohle video až do konce. A počkáme si, až tam dojde, už je u toho. Hele, OK, tak schválně. Já tam dám nohu do toho. Kámo, co? Povedlo se nám to, nevím, jak je to fyzicky možný, když tam dáš lano, že ti to takhle zatáhne, ale povedlo se nám to, dámy a pánové, můžeme vidět naší postavu, jak krásně tancuje, jaký boxing, jaký sparring, jaký Rocky Balboa. Nicméně tohle to je všechno pro tohle video, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, rozhodně na tohle video dejte svůj palec nahoru, když tady bude 10 000 lajků, budeme tady v té hře pokračovat a brzo se natočíme další díl. Budu taky velice rád za odběr a zvoneček, protože je to zdarma a videa vycházejí každý jeden den, takže to určitě zanech, vyplatí se ti to a neunikne ti žádný další nový video. V popise videa úplně nahoře nebo na porty.store máš odkaz na merch, moje čepice, moje trika, moje mikiny a prostě moje kusy oblečení, jako je například tady ta čapka, kterou mám já osobně nejraději, a když si něco objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube opičí rodiny a dáš tak každému najevo, že jsi můj velký fanoušek. Ještě než tohleto video vypneš, mám pro tebe připravený tady ty dvě videa, nebo já mám pro tebe svý připravený YouTube, jsou doporučený přímo od tebe, videa, který si ode mě ještě neviděl, tak se na ně když tak koukni, jo, jsou tady pro tebe a nebudou tady na furt, no ale pokud jsi je čerou náhodou viděl, tak se na ně klidně podívej znova, já se jako neurazím, no ale pokud nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit do dalšího videa, zatím čus.